Co by si doporučil člověku, který třeba ještě váhá, jestli jít do kurzu, pro koho si myslí, že je to určený? Tak já to beru z pohledu svého, to znamená pro ty, kteří nějakým nečekaným způsobem přišli o místo, tam je to asi nejdůležitější. Nejenom je důležité si projít tím stádiem těch depresí a těch nějakých jakoby frustrací, které člověk má. Takže pro ně určitě, ale myslím si, že je to i pro lidi, kteří neví, co dál. Je to i pro lidi, kteří jsou po škole a neví, sice něco vystudovali, a takových lidí je dneska spoustu, ale neví, kam přesně jít, na co se orientovat. Taková ta krátká prostě orientace na něco, co je baví, může rychle vyprchat. Takže je třeba nějak tu věc líp analyzovat. A pak je to určitě pro lidi, kteří třeba nejsou spokojeni v práci, jsou dlouhodobě třeba někde pracují a zažívají tam těžké chvíle, nebo je to nebaví. Víme všichni, že v práci ne všechno nás baví, ale minimálně většina, aspoň 70% bych si řekl, že věcí, které v práci člověk dělá, by ho měly bavit. To je hezký. Moc děkuju. A jestli vás to zaujalo, tak vás zvu na kurz Klíč ke smysluplnému poslání. Odkaz bude dole. Tak zatím. Nashledanou. Nashledanou.